Karatisté z 50 zemí světa měřili síly v rámci světového šampionátu v průběhu 3 dnů. Zatímco páteční program byl věnován mládežnickým kategoriím a Masters, tak druhý den mistrovství světa patřil ženám a mužům. A cenné kovy už sbírala po prvních 2 dnech i Česká republika. 3x zlato, 1x bronz a 4x stříbro. Medailí ale bylo pro Česko během šampionátu daleko více. Čeští závodníci mě velmi příjemně překvapili. Já jsem samozřejmě nechtěl dopředu za stolik odhadovat, protože to je vždy hodně otevřené. Nakonec jsme získali 10 medailí, vlastně stejně jako na tom evropském šampionátu v roce 2017, což je obrovský úspěch. Český závodník Oliver Simon získal stříbrnou medaili v kategorii kumite muži U20. Ta technika, ten kov byl prostě moc silný, takže myslím, že to mám úplně oprávnění, že jsem skončil také na 2. místě a vyhodili mě vlastně za tu trestnou techniku. Jsem rád, že jsem dopadl takhle. A mimo jiné mám v minulých letech párkrát, dvakrát zlatou z mistrovství Evropy, stříbrnou z mistrovství světa a dál. Já už úplně si to přesně nepamatuju. V neděli byly na programu týmy a takzvaný Grand Champion. Medailisté z váhových kategorií proti sobě bez rozdílu hmotnosti. Po celou dobu šampionátu mohli návštěvníci využít i možnosti doprovodného programu. Přímo v ČPP aréně bylo možné vyzkoušet například oblékání tradičního kimona. Připraveny byly i nejrůznější workshopy, jako japonská kaligrafie, origami, příprava a ochutnávka japonských čajů, sushi a další doprovodné akce.